Nada má, viděli jsme slaní ve druhém kole. Já vám představím borce v modrém rohu. Erik Hulijev. Kolaj sportovec. Trenér Michal Soukup. 185 zápasů, 166 vítězství. Mistr České republiky 2015. A v letošním roce vyhrál i velkou cenu Ústí nad Labem. V modrém rohu Erik Hulijev. Sekundáte z rynku. Rejfraj, rumbedraj, rejvolný, třetí kolo.